Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Události v měsíci květnu 2021. Jeho svatost Dalajlama vyzývá ke společnému postupu proti globální hrozbě. Jeho svatost Dalajlama oceňuje snahy Evropské unie k udržení míru v regionu. Zpráva o smrti Tibeťana následkem mučení ze strany Číny. Siťong Pempa Tsering skládá prezidentský slib a zavazuje se usilovat o nenásilné řešení čínsko-tibetského konfliktu. Ústřední tibetská zpráva připomíná, uplynulo 26 let od násilného zmizení 11. Panchen Lamy uneseného Čínou a vydává knihu. Připomínka Kunchok Jimpi a tibetských novinářů v rámci Světového dne svobody tisku. Vysoký představitel Evropské unie odsuzuje mučení a nehumánní zacházení s politickými vězni, včetně Tibeťanů. 70 let útlaku v Tibetu. Odborníci upozorňují na porušování práv a destrukci ze strany Číny. Meziparlamentní skupina pro otázky Tibetu ve skotském parlamentu vyzývá ke globální reakci na klimatické změny v Tibetu. Čína kriminalizuje náboženskou svobodu. Zpráva o stavu náboženských svobod ve světě v roce 2020, vydaná Ministerstvem zahraničí Spojených států amerických. Budapešť pojmenovala ulici po jeho svatosti Dalajlamovi. Během nejdůležitějšího měsíce v tibetském lunárním kalendáři svátku Sagadava, v den úplňku 26. května, si Tibeťané připomínali 3 významné události ze života Buddhy Šakyamuniho. Jeho narození, dosažení osvícení či probuzení a jeho smrt neboli odchod do parinirvány. Při této příležitosti jeho svatost Dalajlama vyzval své stoupence, aby se všemožně zapojili do boje proti globálním hrozbám, kterým čelíme, včetně pandemie COVID-19. Jeho svatost Dalajlama při této mimořádné příležitosti rovněž dával učení pro mongolské a tibetské buddhisty. If you do good, if you create good karma, then you will have a good fruit of that as happiness, in the form of happiness. And if you are not able to do anything good, and you pass your life like that, then the Buddha cannot save you. Dne 11. května v rámci projektu Evropské dialogy Václava Havla, mezinárodní akce pořádané knihovnou Václava Havla, poskytl jeho svatost Dalajlama rozhovor českému youtuberovi Kovimu. Vyjádřil se mimo jiné k významu Evropské unie a hovořil o tom, čemu ho naučili těžkosti, jimž v životě čelil, a o své reinkarnaci. Now, because European Union developed, since then, no longer any killing among the members of European Union. Now, the spirit of European Union and should spread to Africa, Latin America, and Arab countries, some kind of union. That's the best way guarantee for peace. Tibeťan, zadržený v roce 2019 za odmítnutí účasti v kampani politické převýchovy ve městě Tachchen v okrese Nangchu v takzvané tibetské autonomní oblasti v Kamu, což je jedna ze 3 tradičních tibetských provincií, zemřel na následky bití v čínské policejní vazbě. 36letý Norsang byl společně s dalšími Tibeťany nucen účastnit se politické převýchovy neboli výchovy k vlastenectví. Organizovali ji místní úřady v rámci snahy čínské vlády potlačit před významnou událostí v Čínské lidové republice jakékoliv projevy občanských nepokojů či dokonce povstání. Vzhledem k tomu, že čínská vláda výrazně omezuje online komunikaci, informace o Norsangově smrti pronikly z Tibetu do okolního světa až nyní. Pempa Tsering složil 27. května v sídle ústřední tibetské správy v Dharamsale prezidentský slib jako prezident 16. Kašagu, Tibetské rady ministrů. Jeho svatost Dalajlama oslovil zúčastněné virtuálně, poblahopřál nově zvolenému prezidentu Pempovi Tseringovi a ocenil působení odcházejícího prezidenta doktora Lobsanga Sengyeho ve funkci prezidenta během 2 funkčních období v posledních 10 letech. Jeho svatost Dalajlama poukázal na své úsilí o demokratizaci tibetského politického uspořádání v Tibetu a později v exilu a uvedl, že tibetské politické zřízení v exilu není demokracií jen na oko, ale skutečnou demokracií srovnatelnou se všemi ostatními demokratickými systémy ve světě.
Po složení prezidentského slibu pronesl Sitjong Penpacering inaugurační projev, hovořil o svém závazku zmírnit kritickou situaci, která ohrožuje Tibet a působí Tibeťanům utrpení. Prostřednictvím narovnání tibetské otázky na základě dialogu s čínskou vládou s cílem najít oboustranně přínosné, dohodnuté a nenásilné řešení. Sitjong Penpacering zmínil novou bílou knihu nedávno vydanou čínskou vládou a prohlásil, že ústřední tibetská správa je připravena vyslat delegaci k ověření všech tvrzení čínské vlády. I reiterate my commitment to direct all my energies in carrying out the responsibility of finding a lasting solution for the Sino-Tibet conflict and looking after the welfare of the Tibetan people. Sitjong vyjádřil solidaritu se všemi Tibeťany, kteří utrpěli zranění nebo přišli o majetek následkem silného zemětřesení, k němuž došlo v tibetské autonomní prefektuře Golok v Tibetu. Pokud jde o přetrvávající zdravotní problémy, kterým čelí Tibeťané v Indii v souvislosti s pandemií COVID-19, Sitjong řekl, že přezkoumá strukturu pracovní skupiny pro COVID-19 na centrální i lokální úrovni a přijme veškerá možná nápravná opatření. Očekává se, že vláda v brzké době vydá prohlášení k nápravným opatřením a další pokyny. Penpacering je 5. přímo voleným prezidentem, jehož funkce byla dříve označována jako Kalontipa, předseda Rady ministrů. Jeho předchůdcem byl doktor Lobsang Senge. Penpacering se stává prezidentem v 3. volebním období od předání politické moci jeho svatosti Dalajlamou v roce 2011. V důsledku omezení, která z důvodu epidemie COVID-19 zavedla ve vztahu ke shromážďování vláda indického státu Himachal Pradesh, byl ceremoniál uvedení do úřadu prezidenta vysílán živě tibetskou televizí Tibet TV a přenášen na Facebooku. Vysílání zhlédlo více než 20 000 diváků po celém světě. Sitjong Penpacering skládal prezidentský slib před nejvyšším soudcem Sonamem Norbu Dakpou. Úřad pro informace a mezinárodní vztahy ústřední tibetské správy uspořádal virtuální křest knihy a panelovou debatu při příležitosti 26. výročí únosu tibetského 11. Panchen-lamy čínskou vládou. Kniha, která nese název Tibet's Stolen Child, ukradené tibetské dítě, se věnuje odkazu 10. Panchen-lamy, Lungdup Chokye Gyaltsena. Účastníci debaty hovořili o významu linie Panchen-lamů a vyzdvihli úsilí Organizace spojených národů o osvobození 11. Panchen-lamy. Tibetský exilový parlament se v souvislosti s násilným zmizením Panchen-lamy obrátil s naléhavou výzvou na nestranné společenství vlád, parlamentů a neziskových organizací po celém světě. Rada ministrů Kašak vydala prohlášení vyzývající čínskou vládu k okamžitému a bezpodmínečnému propuštění 11. Panchen-lamy, jeho rodičů a Chadrel Rinpocheho. Vyzvala rovněž Čínu, aby respektovala jeho náboženskou svobodu a umožnila mu pokračovat v odkazu 10. Panchen-lamy. Ve Světový den svobody tisku jsme si připomněli památku Kunchok Jimpy, který byl umučen k smrti v čínském vězení za sdílení informací o situaci v Tibetu a také tibetské občanské novináře vězněné čínskými úřady. Kancelář velvyslance jeho svatosti Dalajlamy v Ženevě vyjádřila hluboké znepokojení nad závažným porušováním svobody tisku čínskými úřady, včetně pronásledování novinářů, občanských novinářů a spolupracovníků médií. Vyzvala Organizaci spojených národů, zejména Vysokého komisaře OSN pro lidská práva a zvláštní zpravodaje OSN pro podporu a ochranu práva na svobodu slova a projevu a mezinárodní společenství, aby situaci sledovali a podávali o ní zprávy a požadovali, aby Čína respektovala a zajistila svobodu tisku. Vysoký představitel Evropské unie pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Josep Borrell odsoudil mučení a další nehumánní metody uplatňované na politických vězních, včetně Tibeťanů. Dále zmínil, že Evropská unie opakovaně vyzývala Čínu k dodržování závazků respektovat a chránit lidská práva vyplývajících z vnitrostátního a mezinárodního práva, včetně práv Tibeťanů. Otázku nadneslo 12 poslanců Evropského parlamentu ze skupiny na podporu Tibetu v návaznosti na smrt několika Tibeťanů. Byli mezi nimi mniši, matka 3 dětí a průvodce turistů v Tibetu. Ve stejnou dobu, kdy čínská propaganda hlásala 70 let od osvobození Tibetu, kancelář velvyslance jeho svatosti Dalajlámy v Ženevě uspořádala 3denní virtuální konferenci s názvem 17bodová dohoda a 70 let útlaku v Tibetu.
Sestávala ze série panelových diskuzí s významnými hosty, kteří upozornili na systematické porušování lidských práv a ničení kultury a životního prostředí v Tibetu a na čínskou politiku osvobození a nedodržování pravidel. Výbor pro lidská práva a humanitární pomoc německého parlamentu vydal deklaraci k podpisu 17bodové dohody mezi vládou Čínské lidové republiky a splnomocněnci tehdejší tibetské vlády před 70 lety, ve které upozornili na násilné represe a systematické porušování lidských práv, k nimž ze strany Číny dochází v Tibetu již 70 let. Meziparlamentní skupina pro otázky Tibetu ve skotském parlamentu vydala dvoustránkové prohlášení ke klimatickým změnám na třetím pólu, jak je přezdíváno Tibetu, které představuje shrnutí a analýzu nedávných zjištění Skotského centra himalajských studií na univerzitě v Aberdeenu. Meziparlamentní skupina pro otázky Tibetu také vyzývá vládu Spojeného království, aby zajistila, že otázka klimatických změn v Tibetu bude projednána na chystané konferenci OSN o změně klimatu COP26. Americký úřad pro mezinárodní náboženskou svobodu vydal v květnu svou výroční zprávu. And China broadly criminalizes religious expression and continues to commit crimes against humanity and genocide against Muslim Uyghurs and members of other religious and ethnic minority groups. V tiskové zprávě ministr zahraničí Antony Blinken uvedl, že Čína kriminalizuje náboženské projevy a pokračuje v páchání zločinů proti lidskosti a v genocidě vůči muslimským Ujgurům a příslušníkům dalších náboženských a etnických skupin. Vedle příslušníků hnutí Falun Gong, křesťanů a muslimů, zpráva zmiňuje tibetské buddhisty v Číně, kteří čelí závažné společenské diskriminaci. Projevuje se nezaměstnaností, obtížemi při zajištění bydlení a nedostatkem obchodních příležitostí. Zpráva také zmiňuje potlačování tibetského a ujgurského jazyka v Číně, zatímco etniční Číňané a jejich kultura jsou všemožnými způsoby upřednostňováni. Budapešťský primátor Gergely Karáčoň a starostka 9. budapešťského obvodu Kristýna Baráni slavnostně pojmenovali Dalajlámovu třídu v maďarském hlavním městě Budapešti. Primátor vyjádřil znepokojení nad čínskou diplomacií duhové pasti a rozšiřováním čínských nedemokratických vlivů v demokratických zemích, včetně Maďarska. Ulice byla pojmenována společně s dalšími 3 ulicemi. Ulicí ujgurských mučedníků, ulicí svobodného Hongkongu a ulicí biskupa Lo Kuanga. Přejmenování ulic je současně vnímáno jako protest proti souhlasu maďarské vlády s výstavbou čínské univerzity, neboť přejmenované ulice přiléhají k pozemku, na které se má výstavba uskutečnit.